Pusinky ze třtinového cukru. Na přípravu receptu budeme potřebovat 4 bílky, 200 g třtinového cukru a 150 ml smetany ke šlehání. S bílkou ušleháme pevný sníh a po lžících do něj zašleháváme třtinový cukr. Na plech vyložený pečicím papírem naneseme lžičkou malé kopečky sněhu. Plech vložíme do trouby vyhřáté na 130 stupňů a pusinky zvolna pečeme asi 1 hodinu. Na povrchu mají být křehké a uvnitř vláčné. Upečené vychladlé pusinky vždy po dvou spojíme ušlehanou smetanou. Můžeme je ozdobit rozpuštěnou čokoládou nebo čokoládovou polevou.